Ahoj Martine. Ahoj Karolina. Tak já bych se ráda zeptala, proč jsi stal realitním makléřem? No, stal jsem se před 10 lety, jsem hledal vlastně nějakou změnu v životě, hledal jsem novou práci a zaujaly mě nemovitosti, vždycky mě tak bavilo, prostě byty, kde bych bydlel, co bych si koupil a tak dále, když jsem na to neměl. No a začal jsem dělat realitáka, v podstatě v době krize, takže ceny byly dole, ekonomika nic moc, ale podařilo se mi prodat v podstatě za 10 dnů první byt a pak už to jelo jako ráz na ráz. Fungoval jsem pořád jako v pořádku nebo dobře, ale v určitém momentu mě už to pak přestalo bavit. Prostě jsem tak nějak vyhořel, 4 roky nazpátky, dejme tomu. A tak jsem začal sledovat videa na YouTube, jak to dělají vlastně v cizině, Američani, Angličani, dejme tomu, jejich makléři. A tam jsem se poprvé právě setkal s homestagingem, s videoprohlídkama, špičkové fotografie a tak dále. A to mě zaujalo, v podstatě mě to znovu restartovalo tu kariéru makléře a převzal jsem si to a takhle teď pracuju. Že se mi líbí tyhle špičkové služby vlastně nabízet v Ostravě, v České republice. A čím bys byl, kdybys nebyl realitní makléř? Nevím. Asi asistent realitního makléře? Asi tak. No a ještě co tě na tom nejvíc vyhovuje, na té práci? No, setkávání s hodně lidma, flexibilita, jo, kdy prostě nemusím jít úplně každý den do práce, dělám třeba z domu. Zase někdy je to samozřejmě náročné, že většina prohlídek je odpoledne, takže člověk se nedostane jako úplně brzo domů, ale já jsem spíš ten, že si rád pospím, takže nemusím stávat třeba na 6, jo, ale domů chodím pozdě, to se nedá nic dělat. Tak jo, děkuji moc. Není zač.